země, za sílu v mém srdci, tobě děkujem. O vodo, za krev v mých žilách, tobě děkujem. O ohni, za záři v mých očích, o vzduchu, za každý můj nádech, vám děkujem. O slunce, za život nám daný, tobě děkujem. A nemyslíte, že bude třeba obětovat něco dalšího? Naše hábity. Hábity? Ještě tam hoďte nějaký magicky. Hele, já jsem nesvítal, jste našel tu smůlu. A pojďte, uděláme možná trošku menší kroužek, ať se všichni ale vejdem. A od... Jo, ukáž. Tak hážu, dobrý, tak tam další dva lendy. Tak to vyndáme. Tak pojď, to vyndám. Ať to nemáš neřece, dobrý. Tak a otočíme se o 180 stupňů doprava. Teda takhle to kolo celý myslím. To by znamenalo tohle. Tak otočíme se, pojďte. Co jsme tam přidali dalšího? Jo, lendy. Ne, ten trifolk je dobrý. Dáme tam trifolka, ne, dáme dělej. Dáme tam tohoto. Trifolk. Nějaký strom tam ještě přiřejte, no. No, říkám, ať tam dáš trifolk. Ne, ten trifolk je dobrý. To je jedno, tak hlavně ať ty všechny ty čtyři elementy. No tak počkej, už jsme tam dále. Ne, důležitý. Oheň, slunce. Země. Tak, a uděláme tu otočku toho celého kroužku, jo? Jdeme tímhle směrem, jeden kruh, pojďte. Tak, kroužíme. S maskama. S maskama. Držíme masky a jedeme, pojďte. Ne, ne, ne. Tak poslední vzduch. Tak, obětovali jsme. Tak, otočíme se všichni. Pojďte, ten kruh, jedeme. Doprava. Udělejte kroky, musím říct, udělejte krok, nebo tak, dobrý. Teplo. Tak, a když tak se můžeme ještě zmenšit, aby to tak nefoukalo teďka. Můžeme se takhle jít na bobek. Pojďte ještě blíž sem, trošku. Tak, dobrý. Takže, co jste všechno obětovali? Díky za každý element. A dva plankcový, takže dva za slunce. Jo. Jo, to bychom ještě mohli obětovat. Masky. Pláště. Pláště. Někdo může obětovat masku a někdo plášť. Já masku. Já ne, já nic. Já taky tak Julčo, jo. Někdo z vás jenom jeden a jeden stačí. Já dávám plášť. Já obětuju plášť. Já obětuju. Tak maska už je obětována. Jo, dej to tam. Ne, Simon. Tu máš za to, jak si mě celý rok, celý týden. Nemůžeme tam taky hodit plášť? Ne, ne. Tak snad to neudusím. Ne, neudusím, už to začíná. Dobře. Vendeta. Pocám. Dobrý, čoudí to, tak když tak se takhle, pojďte když tak dolů. Pojďte dolů takhle. Hoří! Hoří krása. Tak dáme se ještě jednou obětovací píseň pro bohy. O země, za sílu v mém srdci, tobě děkujem. O vodo, za krev v mých žilách, tobě děkujem. A musíme to roztancovat trošku. O ohni, za záři v mých očích, o vzduchu, za každý můj nádech, vám děkujem. O slunce, za život nám daný, tobě děkujem. Tak a teďka uděláme kroužek všichni ještě jeden a ještě jednou zaspíváme, pojďte. Asi to ne, nebudem překládat. Přiložíme ještě něco obětujeme ještě.
další maska, další hábit. Obětuju masku. Prosím. Tak jedna maska obět, se obětovává. Radši ještě druhou pro šamana. Tak a ještě jeden plášť, no. Takže ještě... Hlavně pořádně. Tak. Vidíš něco? To je kombinace, to se jen tak... No, armudu, no, no. Je to jen trojka bez schopnost. To je karta, kterou vybral Vojta určitě. Jo, je. Máš to být. Tak, dokončíte ten kruh a zaspíváme naposledy. Může někdo hrát místo mě? Jocka, pojď. To asi zvládneš, ne? To je jak, zhruba tak, jak jsme to hráli. Tak, zkus to, no. Trošku rychlejc. Ještě rychlejc. No, dobrý. Dokončíte ten kruh, uzavřete kruh. Lindí, běž trošku dopředit. Tak. A spustíme, pojďte. O, ohni, pardon, tobě děkujem. O, vodo, za krev v mých žilách, tobě děkujem. O, ohni, za září očí, o, vzduchu, za každý můj nádech, vám děkujem. O, slunce, za život nám daný, tobě děkujem. Super, krása, nevadí.